Шкюра. Je, on tam běhá jak pes. Vlastně máme doma zvíře, no, ne fotbalistu. Ne, určitě to bude fotbalista, výborný. To je normální kachna, no. Po mámě. Takovej náskok. Běželi na záchod. Zpátky.
10 dřepů, protože neposlouchá. Trenér jim říká, co mají dělat, a on to nevěděl, když se ho zeptal. Tatar. Zas neví, co má pořádně dělat. Prohráli. A dělají 10 dřepů. Druhý kolo. Podvádí, hezky podvádí. To je přesně ono. Neposlouchá, neví, co má dělat. To je dost. Ale Mirďo, ty to ani nepotřebuješ. Tričko, ty jsi červený. Si to můžeš sundat? Ne? Tak si to nech. Čau, prase. A pojďte jim dát góla, dělejte. Miri, nebuď v té bráně a běž hrát. A utíkej. Pojďte, pojďte. Škoda. Je položil oba dva. Tyč. Hezky 1-0. Jo.
chvílí. Fauly. Druhý fauly. Dva golmani. Jste spolu! Ty vady, uši. Tak to jo. Hezky. Dobře, dobře, dobře. Má to za sebou. Tak a na závěr ještě doladit fyzičku po tréninku. Máme energii, tak to tam napálíme. 9 km hodině, to je slušný. Soustřeď se na cestu, jo? Dobrý je to.